Co napsal Kajto? Neřeknu. Že X20 chci jíst. Co chcete za barvu? Teda, X20, to bych taky šel. Ne. Pak mi napište, co chcete za mod. Potom. Napsat. Proč se... Říkám napsat potom. Hráme to s takými profikmi, že čo na obranu jedného hrdinu. A barák jsou level 2. PRCC vole, jako vždycky. PRCC. Pošlu to troch hrdinou. Wow, co? To je fajn, keď to máte tak. Na obranu jedného hrdinu pošlu troch hrdinou. Wow. Tak to je dobrý, ne? To pak můžeš s ním čím. Otázka. Mika? Máme z pravidelmi, ale vůbec? No. My máme velký... Máme velký hovna. Ať máš ty, ne? Hele, bere Wolf. Máš prasata. Když mám zrovna všechno na max, tak pojď ty mrtko. Jdu tě zbít. Lol, já si ho fakt dávám. Ježíš, první noc potkat vede Wolfa, já už ho zbiju, ty vole, tak to ne. Počkej, asi všechny mám potkat. A už říkal, že jsi cheater? Ne, ještě ne. Ale už přede mnou utekl. Že můžem poslat Hermita, vy? A vím, kde má barák, takže ho jdu zabít za chvilku. Asi pak ty werewolfy s tebou si dám, jsme randomáko. Ani jsou čuráci. Tak teda posílám Hermita. Mě jich celkem líto. Teď vidím, jak dva vole zalezli do jedné báze. A jeden z nich vylez jako vele. Že bez pravidel, jo? Takže taky je posledné. Jo. Tak Kajto píše, že bez čiže. Já si říká, já mi pořád bez. A to nevím, jestli dáme z pravidla teďka. Protože já si nejsem jistý tuhle. Jo, a já jsem taky nejsem. Jako normálně by to dali, ale když pošlo, tak nevím, no. Počkej, ty to dáš tak, kdyby poslali, vole. No to nevím právě. Ty máš 21, tak pomalu. Nikdy neposlal. Ale teď to máš Hermita. Já no, jsem se a nevím noho, ale. Ty, Kaj to neposlal asi. Ne, Fia. Jo, Kaj to neposlal. A to se nevím. Právě, že Miko, já potřebuji někoho, s kým to můžu povraždit, že? No, okej, tak se pozřeš, tak nevidíme. To asi nedám. To Hermit je moc prostě. A dík, já jsem to dal, si mám preseta? Má. No já ne. To je modrý. Asi nebudu mít na toho ptáka, no. To se posral úplně teď. A Fialka nevyprává, nebo jako to je? Nevím, zeptej se, Fialko. Dead Mikroska. Hele, to je můj Hermit. Tam mají oni, zajímavého. Když tak pojedu merc, no. Pak oni... Fialko to nedal. Žin merky. Nemáš goldy na to. A to zase není bez toho. Prašita. Tak postav tu první jednotku, ne? A co goldy na merky? Na merky potřebuje dřeva. No, nej goldy. Job's done. That's a given. No one should be the wiser. Job's done. That's a given. Job's done. Job's done. Job's done. Ale jo. Job's done. Počkej, kolik jsi šel dřeva, ty? Job's done. No one should be the wiser. Has begun. No one should be wiser. Jaká, já mám takový nápad, jo? Co říkám, jako že děje se, jo? Ti to napíšu. No. I stand ready. Já to posrál do první wave, až jsem šel do budíšek, no teďka. Co říkáš? Nevím. Ne, posílej. Ještě ne. Posílej, jestli to nevyplatí ještě. Když budeš mít nějaký slušný ingam, tak potom. Teďka ne, tak já jsem ze Songe hrál, ne? Pateko no. 9-6 Song. Jo, to jsem taky měl takhle vysoký, když mě někdo nakýdil. A víš, on začal s Lovkem a s Drakem, ne? No. Já jsem měl čtvrtý kolo 9-6 teďka. Protože líkovali, tak jsem to všechno dostával. Jo, a kdo líkoval? Kdo si hrál? Kuráci líkovali.
To si hraje s randomákama nebo s kým? Ne, jeden randomák. A Terry Vibes. Hm, on to vůbec nedával. On úplně kokol. Ty to dál? Wow. 14 životů. Ty tempesty dej, no, ty tempesty jsou docela dobrý. Ne, nejsou. Hou? Nejsou. Probená veverka, ty vole. Oh? Nejsou. Pavouk je lepší. Dělá? Tak Pavouk jo. Ale oni teďka dobej. Nedělá to nic. Probený má to má. Damage? Na druhém levelu to máš to, nějaký šarapnel, já na první to myslím nic nedělá. Tady, počkej, já udělám to leviata, ti to hnedka řeknu. Have 40% šanci, že do 3 targetů dá 50 damage. A má 300 chal... A to až na druhém levelu, ne? No ano, a 1600 HP. No tak to je hned govnu. Uči ne, nelaguj. Podberám za dobrý hunter, vzme, za farmer rozmeru. Ne? Můžeš mi ani hned, to bylo celá. Co? A mám více krystal než Mika teďka. To jak? No. Tak, jak jsi mal jediný tu base? No, to bylo úžasný, no. 7-0 a jedu 9-0. Takže tam, že jeden farmář z bází může vyhrát celou hru. To není. Když není čo. Může, no. Ale no. To by nesměl být idiot. Že? Aha, co se moc často nestává? Jak vám vyhrál tu mapu, jsem hrát domát, vole, ne, já jsem hrát nechci, já ho kýknu, vole, ještě vám to vyhrál, ten čuráci. Počkej, oni tě kýkli nebo co? Oni tě kýkli? Ne. Vy jste chtěli kýknout toho hrát domáka, vole, a stejně vás potáhal ještě. Jo, takhle. Ne, tu tím dropnul, vole, ne, co ho no. Jo, jsou skvělý ty vzducholodě, no, to viděl. No, už dropuje druhej, vole. Jo. Jo. Tak to je rytmy, vole, tady dropli dva naraz. Já taháš ty, no, já jsem tahal dvě kola předtím, no. Jo, dvě kola, jo, já jsem líknul jen jedno, ty idiot. První kolo jsi nelíknul. První kolo jsem právě líknul. No, dobře, druhé kolo jsi nelíknul. Máš paměť. Jak se tam? Jo. Ano, čím máš paměť jak starý komunista. Kej, to mě musíš napísat, že to učíš. My to vidíme. A nám to můžeš psát. My bidding. My brothers. Has begun. My brothers. To... Oh, my brothers. A to nás nezajímá, Lodko je shit. Job's done. Lodko v téhle fázi už není zase tak dobrý, no. Hnedka jak dostal hate. Počkej, teďka jde ten fighty fight, ne? A ne, až došu kom. Tak kde jde ten fighty fight? Nemusíš nám to písat. Nám to napíše tak. A on to píše nám? Píše kdo nám. Kde to napíše, jaký má toto info? A to ne info. To, kde to napíše, to ne, dřevo nějaké. Aha. Já jsem chtěl bose teďka. Měl bych to rád, mám protony. No dí se, už ten Leviathan funguje, už dáváte ty bomby. Jo. Jo, už dáváte bomby k tomu. Váš. Já nic nevidím teda. Je to ti procení šance jak nějak malá. A vidím, že by něco dělal. To dávaj na jednu ránu. Asi něco dělá, no. Tam ještě je zatím první šance na to. O. Jo, je teďka, teďka je třeba zadel, no, ale tak no, moc teďka zase. No. Moc dobrý to není. To je jako 40% šance, no. Ty musí ale dát. Tak to dát třikrát po sobě. Moc dobrý to není, ale já jsem tě říkal. Možná, možná na to na pět nebo na sednáctku je to docela dobrý. No, na ještě, no, na šeden ty fortified byly, to bylo dobrý. A na sednáctku je to možná no. Dobrý, když jich máš hodně, ale teďka ne. 6, 11, 17. Na ty vole to bylo dobrý. No. To je mi jasný. Enlighten me.
Máme to prvé 9-3 v tomhle levo, to jsme nějaký pozadu. Co ještě upgrade? Taková mega skupina hunterů, ty vole, tady. Tohle upgrade ještě. Co je? Víš to, že to funguje i na vás? Ano. Já štěší svému týmu. Jako jo, dal jsem to i s bosem. Jak se máš ty, moc dobře to nevypadá se bol, co? Ne, pohodě. Ach jo. Já jsem si myslel, že tak dopadne, nezbudeš líkovat celou hru. Hele, Mika, co to buď. A jo. Hej, jak je dobrý, dobrá taková ta zlatá krabice. Ale ještě z tebe mám goldy, tak aspoň něco. Kontaktit tady. Že nejsi v mínusu. Aha, v mínusu nebudu. Mínus bych neměl být. To nevím, se to dám, ale. Výkonu nějak moc. Tak oni mají toto. Oni mají rage, vole. Protože Petr z těch, co tady dělá, těší nám, víš, nej sobě. Kdo má range, nebo co? No, když vykaz, když dáš, máš chill a rage. To rage? O čem tu je na to. No co? Já jsem to dál s bossem. My bidding. Je slabko spíš. To je tím. No, tak jo, zpravdu Mika. No one should be the worst. Job's done. Job's done. That's a given. Job's done. Náš prase. Prase. Ale hlavně ty si vole dostat. Po sobě kola taky docela OK věci, vole. Kapitán, hub, koty, vole. Potom ty máš taky dobrý ale... věci, ogrupa 4, máš ale protony, jo, jo. Máš, jo, máš hedgehogy, jsou dobrý věci. Tak ale tady to bylo být, tohle to bylo nebudu. Boss je dole, dobrý. Já to dali s bossem zase, easy. Easy life, easy money, easy wave. Počkej, když jsi nedával bossa, ne? Dal jsem si bossa. Dobře, je nafírovaný teďka. Další. Cyborg Outcast. Outcasty jsou skvělý. Škoda, že nemám víc normálu, ale armoru na, na osmičku, abych mohl jít za tambose. To bylo lepší. Piči, já mi chybil Huntera, do prdele. Je to nás tím, co mám chybila. Tak co bude na ještě vyklikli za to, že hřbuješ? Počkej, zabiju ještě tady jednoho, on je level 3, úplně nenápadnej tady. A ty zabiješ všechny, jo, a ty nejsi fairou. No, počkej, ne, nejsem. A zabijím tady týka, o kterém si to pro... No, vyhrál jsem. Co? Já už jsem ho zabil. To byl Verwolf.
Týpek, co byl level 3, jsem ho zabil. Werewolf, jo, to bylo. Jo, tak já jsem to věděl, tak vidím, že zabili 2-3 a pak tam vyleze vlk. Tak jsem ho zabil. To zná. Víš, že oni tady mají taky... A už někdo označil za hackera, cheatera a chtěl tě vyhnout? No, ne. Že tohle nejsou dobrý werewolfové a takové píšu. Tady každý tyhle farmazil. Lol. Jenom já jedinej tady lovím jak čurák, mám damage 109. Dva lidi jsem jenom zabil. Jo. Tak ale prostě když ho vidíš, jak někam běží a pak se první noc ještě promění a přijde k tobě a začne do tebe mlátit. No. Počkej, co mi ten grizzly, on potom dává, když on potom na to nejde mi dát. Masíš prostě a zvyšuje si nějak to, zvyšuje si nějak zvyšuje na damage a... No jo, jo, to je prostě ten battle. Je to velmi dobrý tank. To je tak jedno, abych se tak postavil kvůli tého Aura. Tam potom dává. To není Aura, to je spell. No tak to je spell. Ale chápali jsme se. Nemá Auru. Nechápali. Je dobrý, že to upgradeuješ, já posílám to tím. Tak my jdeme asi ještě jednou, no. Ne, počkej, tak už vylepším, vole. Ne. Jo, vole. Ne. Protože když těka líknem, tak budeme v piči. Líknem. Já si nepojedu, bo se schválně. No, a stejně. Pokud líkneme desítku, tak stejně ho budeš muset vylepšit. Nalíkneme desítku. Jestli, prostě, nevím. Prostě nalítnem. Jsem čekal, že to nedám. Já jsem čekal, že to nedám s bossem, tak jsem se radši nešel. Normál, a jinak jsem to dal, takže v pohodě. Jo, já jsem to čekal i tak, že to nedám, kvůli tomu, že to nedí damage. No. No, už se mě ptali, jak jsem to udělal, jako. No. Můžeš machrovat prostě, jsi moc dobrý. Víš, ne, tak když je level 3. Můžeš si vytvořit svůj vlastní kult, werewolfa a můžeš prostě, aby tě uctívali. Boha. No, on byl level 3 a utíkal přede mnou. Řekni, ať tě uctívají jako boha. Ani ne. Jsi nejlepší tam. Prostě. Ticho. Vytvoří svůj call, to bude nejlepší být kultista. That's feeling when human turns into John C. Ranky or whatever. Mi napadly orákly. Proč někdo píše newest version, co to je za sračku, ty vole? Chápeš to, Miko? Ne. Ale newest se nepíše, vole, píše se latest, jako nejposlednější, vole. Nikdo ti neřekne newest, vole, když chceš poznat čuráka, vole, tak prostě řekne newest. Ano. Protože to je, vole, stejně počešťování, vole. Některé věci, co se říkají, to Čech, se neříkají v angličtině. Že to je Čech? Ne, ale v mnoha jazycích se nejnovější říká jako nejnovější a ne jako poslední. Jasný. Tak třeba někdo říká třeba poslední. Ne. Někdo. Newest se nikdy neříká, říká se latest version. Říkal jsem poslední teďka, ale někdo říká poslední. Jo, teď mě přišli ti, dobrý, teď mě přišli sharpshootři, tak jsem safety. Jsem safety. To už bylo lepší Kinga. To je stats. Co to dělá stats? Nevím, bylo lepší Kinga, ale... To bylo Kinga. Jsem tu hru mohl aspoň trošku natáhnout, že? Jsem skončil dřív než vy.
No, no, no. Tak příště. To je blbý, no. No já jsem stihl zabít dva lidi, jako. Jsi dobrý, no. Já vím. Je skvělej, ne, vlastně. Nebyl jsem dobrý, oni byli dementi. To je taky nepravda, no. Job's done. Aye, sir. Job's done. I am prepared. You have a target? Build more forms. Upgrade can... Aye, sir. Build more forms. A Berenovu úžasnost nikdo nemá. Build more forms. Build more forms. Build more forms. Miko, já jsem tě to naučil, ty čuráku, vole. Můžeš to hrát úplně stejně jako já, ne, vole. Ty tam těžíš s ním stromy, no, tak ty vole. Ale chápeš, jak to můžou takhle hrát dva lidi? Můžou, dělá... ty vole. Jo. Však já nezbírám ty itemy. Já zabijím zvířata a ty itemy si craftím, vole, to můžeš dělat taky. Aha. Na to je tam místa dost. Tam si můžou být klidně i tři. Dobře. Když si rozdělí místa, tak klidně můžou být tři, vole. Můžou mít teritoria, ne, vole. Dobře. Dva můžou taky. Dobře, tak příště tak půjdu z toho Werewolfy a zkusíme si rozdělit takhle teritoria. No, tak třeba ty vole, já budu na levo, ty budeš na pravo. Když prostě něco dělá, když ta vejva desítka je úplně easy. A pak si oba mlátíme, vole, ty druhý teritoria. Jde teda úplně na pohodu. To je nejvíc easy. Alebo slubit Berenovi, že... Proč to píše všem furt? To by tam prostě stačí jenom podívat do kolečka. Jo? Jako Hunter. No, tak to nezajímá. Děláš si kolečko a to furt běháš do kola. A ten Hunter má tracking ještě, ono se ti na minimapě zobrazí vole ty zvířata. Albo slubit, že mu to nebudeš kazit a budeš wow, to je lík. Že Beren. Nice goldy. Tak s váma musím hrát hezky vole, ale jestli můžu zabíjet reakci. Já jsem měl v enemy targetu jako 4 hráče za dvě noci, jo, takže pohoda. Jo, ale mě vymaxoval Hawkinga. Ale likli to úplně všichni noobové. Ahoj to daj. Já jsem to dal. Já jsem to dal, noobové. Ano, oni možná dají jenom jeden díl. Jo, Mika na Kinga ebe. Jo, jebuje na něj, protože si to dám, že jo, já to potahám. Tak jsem si jistý. Tak se nevdá, že někdo běží za mnou. To bude goldu z vás, to bude goldu, se těším. Jsem čekal, že mi Max Funny King ho teda udělal lepé. No, dva hely musel použít, no. No, co? Počkej, to je co? Nevím, co myslíš tím. Job's done. No, ještě nejen. Vy vypadněte ode mě čuráci, vole, já vás zbiju s tím mečem. Ale to jsme dali s Artym. Nevím, co myslíš. Že ty jsi tam šel ty bílé, jeden king byl nahoře, jeden king byl dole a ty jsi tam... No počkej, ty, to, ten Magic the Gathering. Mě z vás asi mrdne. Ty Magic, jo, myslíš, jo. Boha. Já nevím, to bylo zalevovaný potom, to nevím. Je, my máme Nuaka. To? Nuaka. Niko, no, já máme ty jeho. Já tě velmi potřebuju. To já budu. Já s nima hrát, ty vole. Já potřebuju, aby tady... Já ho potřebuju k tomu, abych vole tady mohl zbít dva lidi hned první den. Nebo ty... Co jim má stří, ty co dnes ráči. Že jsou to děsní čuráci, ty vole, nebaví mě s nima hrát. Když tam přijdeš první, oni si tě tam doserou a začnou tě mlátit, ty vole.
A oni ty šutry prodávají, ne, vole, to je na čuráky, ne, to by se tam kejnuli, ne, vole, já tam přijdu a zbiju je asi na tom. Ježka, ty si, a děláš si to, že... Že vidíš, že ty šutry a uděláš si lepší zbroj a tak dál? No, však to se asi dělá. No? To děláme na začátku. To děláme dobře. Jenomže chápu, že si tam přijdeš a ty jsou se tam další tři a ti dva, že jsou dva, tak tě zbijou. Když jsi tam přesel ve lista, že... To bude hodně těsný. Když tam jenom zabíjí zvířátka, že vole, čuráku. A minule jsem ti kradl těch. Ale vydali jsme tam. No, tak to mi bylo uprdele, jak jsem mi zabíjel všechny ty zvířata, tak mě to úplně nasralo. Já si tam tři dny jedu, vole, zvířata a ty je zabiješ. Ještě jako zombík, úplně retard. Ne, jako hra. Normálně se potkáme v no... Ježiš, já jsem werewolf, nice! To je ještě lepší, jo? Konečně ty čuráky, vole, zmátím. Ne, sere mě to, že jsem werewolf, protože mám debilních 50 image, ale jako jinak fajn. Ajajaj. Já se nebudu dělat básku, vole. Počkej, když jsi werewolf, tak máš jako villager benší damage, nebo co? Ne. No, já mám jako villager 90 damage, jako werewolf mám 68. A takže to jde poslat hnedka na začátku, kde je werewolf? Ne, to se neposune na werewolf, ten werewolf je slabý jak píča. No. Já na začátku nikoho ani nemůžu zabít. Vlastně. Já budu teamworkovat s těmi ghouly. Já jsem si to slíbil, že už budu. Oh, bože, já tam můžu tak vymlátit tu blaze. Ježi. Nice, 500 dolů jsem dostal za Libra. Mohl bych dát za ty jednotky. Dáš nakonec, jo? Já dám 11. To já taky. Teď já mám mutanty, mám Leviathana a mám asi 3 tanky, které mají sníh damage. Já mám sníh jenom ty medvědy, ale dal jsem to i tak. Já viděl, že já dám všechny, fakt ty fight vlny. Doufám. Ale nemůže mi padnout skrivený orakl nebo katapult, vole, ne. Nemůže. Já taky nám orakl ani katapulty. Ale já budu mít teprve první aura, víš jakou? No. Na attack speed, to bude moje první aura. Tak to nemám třeba. Takže no ne, to je ta neviditelná vrstka. To bych taky užil, no na attack speed auru. No pojď do maxovat toho Kinga už. Ne, ty ho maxuj. Já ho vymaxuju, když to bude potřeba, když líknu, tak ho vymaxuju hnedka. Nebo udělej prezenci. Ne. Jo? Ne. Ne, na 17 četři prezenci vlastně. Tam se rozhodne, co podáme. Ještě ne, ještě brzo. What does the shadow will? Job's done. Upgrade complete. No, že já jsem za slabý werewolf, jo, 4 jenom, kurva. To je fail. Build more farms. Out with it. Build more farms. Prosím, už si toho kentaura, vole. Že pane kentaur, jsem spokojený. Už mám half barrel, teďka kentaura. Co chceš kentaura? Je hrozný, uchylá. Kentaur ti znišuje armor jednotkám o 2. No, o 2. A halbě ti zase zvyšuje tým jednotkám. To je celkem dost, protože... Ale má malou auru, ne, strašně. Má strašně malý ten, jakoby range aury, ne? To není dobrý vodní. Proto jich tam namasuješ 50. Aha, a to se vyplatí, jo, 50 kentaur. Je stačí jeden. Na bossa. Teď má strašně malou auru. Teda jakože malý range. Malý. Hrozně malý. Nevím, jestli to nám jíst byl se mnou. Hle, já to asi nedám. Já jsem to s tím bossem nedal prostě.
ten boss byl asi moc. Nevíš teda, jak se jmenuje ta mapa? Magic the Gathering. Magic the Gathering War, nebo jak se to jmenuje, tak nějak. Proč si to chceš zahrát? Nevím, ale myslím si, že se to tak nejmenovalo. Je to, to jak jsme tam strašně zpomalili ty footmeny a srali Songa. Jak to nikomu padlo, myslím, že Connorovi. Když si myslíš to, jak tam máš ty elementy, tak je to Magic the Gathering. Ne, nejsou tam elementy. Říkal, že tam mám něco bílého, ne? Ne, říkal jsem, že se můžeš vybrat jakože svoje TDčko, jestli chceš, aby to bylo jako v Legionech, nebo jestli tam vypůjí. Direct. To jsme nehráli nikdy. Direct, když jsme nikdy nehráli, co já vím. Hráli. Ne, já určitě ne. Jsi to hrál určitě. Ne, určitě ne. Ty jsi to určitě hrál. Určitě ne. Ale ano. To jsi musel určitě hrát, Miko. No, určitě ne. Určitě ano. No a ty nevíš, o čem se bavím. Jo, ne. Hrál si to s náma, Miko, a strašně jsme tam zpomalili footmany. Já jsem to nikdy nehrál. Hrál si to? Nehrál. Hrál. To bylo jako ultra dávno, anebo a buď, anebo jsem to vůbec nehrál. A nebo si to nehrál. Ale a věci mi, že vy si pamatujete, to co se Mika nepamatuje. Ej, ale on to s námi hrál. Ale já to nikdy nehrál, chápeš to? Co si já nepamatuju, to by se posral, jo. Hej, tak tu mapu zahrajem, aby si Mika vzpomněl. Já vím, co to je za mapu, ale já ji viděl akorát u Smithra, já jsem nikdy nehrál. Tohle, konečně, vole, konečně mám být také třeba. Já jsem tak pomalej. Tak to jste musel hrát fakt jako víc než před rokem. Jelikož ta mapa není na žádné. Jelikož ta mapa není na žádném videu, tak to muselo být víc než před rokem. Není na videu, no. Ale já vím, že jsem mi prostě nehrál. To ten gatekeeper se stakuje nebo nestakuje? Tak kdo? Ten, co dává asi nebytek. Který? Ten, co snižuje. Co snižuje? Tak to je popis, co ten, co snižuje. Snižuje damage jednotkám. Nevím, a který to je. A jo, tak ten se stakuje, myslím, s ním větší. Myslím, že jo. Upgrade complete. Ale furt mi nepřišla Oracle. For my brothers. A už mi to jebe do řitě. Machine offline. Teda já to dal úplně s přehledem tohle veju. Ale po sebě bych asi nedal. Já mám od 20 valů jak jim to bych a nemám. Tak ale ty jsi na té druhé věc, tam ti chodí míno, tak. No já si, dáváš. Už jenom hápka vymaxovat, vole. Tohle maxování není lehký. Ne, je takovej tryhard. Když to děláš sám, tak není, no. Nestakuje toho. Hej, Petře. Vymaxovat to sám není lehký. Tak otrok. Enlighten me. Upgrade complete. Říkám ti, jestli mi do 17. kola přijde, to potřebuji. Co potřebuješ? Druidy potřebuju. Nemají druid, co to jmenuje. Já třeba nemám skoro žádnej sieč. To je jenom ty obrybačty.
A ty orakly potřebuji. A toho Kenta mě s Kiblagem ještě. No tak já vynej tryhard. Jo! No kurva. Prat nemám, žádný siege. Ice. Já mám věci, co potřebuju. Ice. Šestě. Ještě by to chtělo dva tak spíte, o dva regenauru. Já regen taky nemám, ale armor ale taky ještě nemám ani. Tady nějaká armor aura je? Jo, ta first aura. Ta first aura je armor aura? Ten troll šaman nedává, myslím. Ne, ten, jaký šaman? Ice troll šaman. Co? Ice troll šaman, že dává, ne? Jaký šaman? Jo, ice troll, ten ne. Ten dává to, že vrací damage. Vrací damage na to. Jo, ten Halfbreed má armor. To je Halfbreed. Ten má žádný. Halfbreed. Halfbreed a on tady má gifts 4 armor unit. A to dá ten spell, ne? To není aura. Reassurance, to je aura. Jo, aura. Potom má, že Fury, Natural Armor a Fury. To není aura. Nikdy nemá auru, není. Tady vidím! A to je spell, když gives tu aura do jeho krá. Ne, Resurance. Upgrade complete. Tady, Goliath to má napsaný, vole. Give us 4 additional armor. Jednotkám blízko něj. Tam je napsaný, že to dává okolním jednotkám. Ano. Tak proč ty jednotky nemá armor? A nemá ani manu, vole, kdyby měl manu, tak to chopí. Jo, mají no. Jo, tak to jsem neviděl. 12 000 valů bych měl na to. Nemám. No a ty jednotky mají jeden armor. Jo. Mají armor, no. Měl si pravdu, je to malá. Je to malý range. Je to malý range. A ten Goliath to má no, přes čtvrtku linky. Ten Goliath Shovara taky není moc velká. A to je nějaká novinka v téhle verzi, protože předtím auru neměl. Time Lord, jdeme jo? Da, Mika. No, třeba. Whatever. Jak to zase líknul? 50 až 7, mám tady jako kater. A bych mohl dostat i katapulty, vole, jsem nasilný, že je nemám. Já Peter. Hej. Je se na to, on ty... Ty katapulty jak budou padat. Pár, má... Mika má 6. A to v pohledě servanti? To potáhali prakticky jenom oni. Servanti a katapulty. Jo, teď to stačí. Ale oni je masivní. Ještě já budu jedno tohle. Jú, Ben zrovna zabil. Prizebor, wow. Všichni chcou zabanovat nebo co? Ne. Zabil jsem to prase velký. Jsi hacker, přizměj si to. Co se udělal ze Knighta? Knight to se nikdy nestavil jakože. Z Knighta se udělal Knight, co má bonus do Fortifytu. Jdi Master Hardnet a... Ten Knight má bonus do Fortifytu, když je lepších. To je asi vyplatí Aram. Petře? Jinak víc Slave Masterů. Do budoucna. Ten Infernal ještě stihnu poslat jednoho. Ale stihnu. Sakru, ono se rovnám, já se koupím. Já jsem tam poslal dva Infernaly a toho kolo. Se koupím, kolik mám našetře, nám ten se chtěl teď poslat. Prostě. Nic. Takhle 5 dáčů třeba příští kolo. U mě taky ne. Jedině u Fialk nic. Ne. Už mám ten Guardian šel, takže to ohodně. Tak. Prejery pěl. Asi. Ne. Vol úplně S-Wave'a,
Infernal Behemoth katapalisty mi přišli úplně. Já tu mám dvě balisty a krkena. Já mi přišel Infernal úplně S. Měl jsem asi něco poslat. Infernal mi přišel úplně S. Počkat, možná to dám ještě. Protože ty flash launchery jsou docela rychlí. A tak speed mají. Já byl ten pičo na tam flash launcher. Už myslíš, že jsi mi dostával 20. Aha, oni mají very fast attack speed. Ano, a mají broken damage a prostě nemají attack speed jako ten poslední. Aha, tak já to nakonec dal. Nějak. Postavím. Postavit nebudu, já opravdu do sera zvíma. Já mám na lince asi víc jak 30 slave masterů. Evasion může... aura. Takže... Můžete je prosím přestat masovat. Tak já nebím. Koho masovat? Slave master. Job's done. Job's done. Ne? On masuje slave master, víš, papa. Jo, mám jich už víc jak 40. Job's done. No, šikanujete slavey, půjď. Je otrokáři. Na mutant, dáme mutantům pítičko. Mým čučo. Rozně otrokáři tady. Natáčíš vlastně? Natáčíš? Mika natáčí vždycky. Jo. Rozně otrokáři. Občas to již střihne. Ne, dělám si prvě. Ne, tady! Tady troll, on vrací damage jednou. Ty Petře, postav si za ty adepty si postav tu prísnesku, ono dává 14% do ringa plus damage. Ježi, dva Infernal budeme přišli. Je Demon Infernal Kraken. Co si dělá zrovna bose? Nemáte zač. Na takovou rukou wave uplýtvat peníze. Hej, ono se to za ty obroky ani nedostane už. Kurvený ono se prostě dostane k těm reálným jednotkám, do kterých mají útočit, ale ono to nic neútočí. Tak kusy dole je úplně easy. A chtěl by to více aur. Jak šaman Warlock? Dobrý, dva infernálové boss. Všechno jsem dal. Je easy. Máte problém. Já potřebuji masovat stavu teďka. Konečně, Ogre Basher. Aspoň je trošku zastunuju. Možná. Hej, já už z toho slave tradu dostávám 200 goldů za kolo. Co se tam dám do toho Serafima? Tohle tam narvu. O, skill. Tyhle tam narvu, ne. Tyhle. Halo? Taky už dávám do Serafina. A co ještě, tyhle? A tak počkej, 19. Teďka bude 19, že? Já budu mít se na malý dát, kurva. Já bude 19. Počkat, kolik mám? Počkat, kolik je potřeba na další? Tak. Je potřeba 20 tisíc. Out with it. By bidding. Super. Mám druhý den! Jenom to Petře, koukni si co mám na police. Sakra, já potřebuji použít ten debug, protože mě to neutočí jednotky, command a ta. Jo. Tak ten trafím potahá teda, no. Ty hrajete celkově bez pravidel? No jo. A když si dáte 20 kus, s demonama a takhle. Jo, ten strafně to hrozně potahal. No ta... Tohle si měl poslat. Já sorry, já se nevěděl. Já, jak píšete, tak já na to furt nekoukám. Já, hoď tam ty dva lety do toho už. Ten jenom nebo potřebuji tam hodit. Poslední. Hej. Jenom jak jdou na ně zezadit ty slave mastery. Co říkáš? Chybí nám dva levely na prvnice. Že ty slave mastery... Jo, to vylepšíme, až bude začne vejvá. Teďka ne, teďka posílej. Ty slave mastery jdou na ty jednotky jen tak zezadu. Oni to nedají ze sendu. Nedají ze sendem, vole. Jenom to pošlu ještě víc, aby to nedali ještě víc. Tak už je maximum.
Oj, miláček. Použil aspoň trošku gnou poison. Počkat, kolik mají vlastně oni, co mají za armor? Divaj. Enchanted. Což je? Tohle bude úplně easy, na to potřebuješ hodně magic damage. Magic. Já mám magic 0. No právě. Ale mám dost chaosu. Chaos ne, tak dobře nefunguje, na ně funguje jenom magic. Magic no, na ně nevypnu, ale chaos je tak dobrý. A co normál? Magic. Magic. Asíč ne. Magic. Magic. It's a kind of magic. Tak nebeme sterily našim mutantům? Jo, vidím. Jo, co mě funguje? To, ten má hrozný a tak spí ten sraf. Ej. Ale normálně taky docela trošku dělá. Tohle dopadne špatně. Tohle dopadne dost špatně. Jo, to bude i úplně nic. Kolikrát znaš tady mhla tím poslední dva. Teda jsem potahal. Mám nejvíčko. Měl jsi ho na 20? Ty vole, mě jich prošlo nejméně. Měl jsi ho na 20? No, přešle. Marku, měl jsi ho na 20? Ne, na jedničce. Proč jsi nedal na 20? Protože já jsem měl ty druidy a ty druidy zmenšil o 4 armor, jo? No a moc si to nepomohlo. Tak dva. Tak jsme rypnuli. Já nebych mě... Já nebych mě diskul... Hej, já jsem nebyl ty katapulty, ty katapulty mi chybělí, vole. As noobs, as noobs. Jo. Ej, Miko, napiš pomlčka gear. No, co s tím? Napiš to. No. Co s tím? Petře... Proč jsi myslím? Snoops. Easy win jako vždycky.